naše kuře, můžete se s ním vyfotit. V sobotu 30. května se v Kamenici nad Lipou konal dětský den s kuřetem v pohádkové říši Skřítka fábuly. Pohádková říše Fábula je zážitkový areál pro rodiny s dětmi, založený na tématice české pohádky. Návštěvníci u nás mohou projít pohádkové sklepení, kde potkají všechny bytosti z českých pohádek, čerta, čarodejnici, princeznu, prince a zažijí s nimi spoustu dobrodružství. Čepice, babičku, čerčoný. Honza. Co? Honza. A, Honza. Ahoj, princezničku. Jak se jmenuje? Treska. Treska? Mám rád Tresku. Potom můžou tvořit v tvořivých dílničkách, navštívit naše divadelní představení, pohádkové bludiště, zookoutek, máme tady cukrárnu, zážitkový hostinec a spoustu dalších aktivit. Dobrý, fajn, moment, dohodneme se, já nebudu dělat domovci. Prostě jeden! Vrátu parolu, to je královský majetek, ty neřáde! A protože je hodně dětí, které nemají tu možnost, aby se svými rodiči do pohádkové říše vyrazili, ba naopak potřebují spíš pomocnou ruku, u Skřítka Fábuly se rozhodli, že udělají něco pro dobrou věc a dětem pomohou. Návštěvníci mohou v pohádkové říši přispět do kasičky na projekt Pomozte dětem. Pomoci můžete i vy umístěním dlouhodobé kasičky, stejně jako v pohádkové říši Fábula. Všechny informace najdete na webových stránkách i s videonávodem, jak takovou kasičku zapečetit.